A hlavně jsem zapomněl dneska natočit největšího řízka, který se stará o ty naše čistý traky. Takže to je pán, který věčně plave v kyselině, proto nemá vlasy, já se za to omlouvám, ale takhle tady žijem. To je jediný člověk na světě, který se v životě nemusí stříhat. Že on o ty vlasy přijde ještě dřív, než mu narostou. Ještě nechce vlastně. A tamhle jsou dva naši kolegové, další. Jeden hraje Tomb Raider a druhý nějaký Gran Turismo. To je naše druhá familie z Polska a tamhle jeden nazdar. Nazdar. To je kolega z Blomqvist. To je kolega, který přijel z Německa tady, který se ožral včera a dneska si hraje za chytrýho tady, rozumíš? Tak to je on jako jo. Ale největší řízek, kvůli kterému dneska děláme party, sedí tady a pláče, protože mu chybí jeho máma. Je tak vytrtkanej, že se z toho nedokáže zpamatovat. Protože už vidí, jak kouká do té prázdné lednice v tom dachu. A nic. Uvidí tam jenom párky, krásnou norskou marmeládu, s kterou se bude teďka sobášit dalších 6 týdnů. A jediná, kdo může utěšit jeho srdce, je moje ožralá Marťa.